Nohy sem na míč. Dáme tam ale tentokrát nárty z začátku. Tak. A provedeme si pohyb nohama, to, co jsme teďka před chvíličkou dělali dopředu, dozadu. Natažené dolní končetiny. Natažené dolní končetiny, zadek musí nahoru. Tak, ale poslat, samozřejmě jdeme. Ne, ruce držím, Honzo. Pojďme, zadek nahoru. Tak, výborně, jenom prdel nahoru. A jdeme. Já vám pomůžu trošku, hop. A zpátky. A budeme rozsah zvyšovat, až ty špičky přetočím. Výborně. A zpátky. Takže ten boky jdou jakoby nad ramena. Výborně, ještě dvakrát, pomalinku. Jo? A zkuste zvednout ten rozsah, co nejvíc dáte. Ne o tom, že to rameno dopředu, ale boky jdou nad ramena. Víš ještě, jo? Ještě. No, zadek můžete dát mírně dolů zadek. A pojďte, rozstaňte to břicho a pojďte, jdeme. Z toho míče nespadnete. Rozsah dirigujete sám, nesmíte mi spadnout v tom medicimbalu. Pojďte. Perfektně to hlídáte, nespadnete, jdeme, ještě kousek. No, výborně. A kružnici nohama nakreslíme. No, přitáhneme si ty špičky trošičku ještě, takže vyjede mírně zadek. No, to je ono. A druhý směr. Už stačí. Víte, jak jsem říkal, těch 30 vteřin, tak my se spojili. Ještě výš boky, výborně. Držím tuhle pozici, klik. Dolů pomalu. Nahoru a natáhnu nohy dozadu. Tak, výborně. Takže vlastně tady kombinujeme břicho dynamicky s tím, že břicho vlastně staticky musí udržet po dobu, co cvičí. A kluci, pojďme už tak dělat záchranu, já budu povídat. Jenom z začátku chytněte ten míč. Jo. Takže jméno? Petr. To trvalo. Petr si dává špičky, ty jsou těžší. Lepší jsou z začátku dát nárty, na míč, než špičky. Když by to třeba zvládl, tak je tam větší opora. Výborně. Takže Petr fixuje si přesně ruce pod ramenním kloubem, což je dobře. Míč pustíme a Petr si teďka sám vlevo vpravo zacvičí míčem. Jo? Vlevo vpravo, nesmí z toho míče spadnout. Jo? Výborně. Rozsah rychlosti diriguje sám, jakmile přežene jednu z těch kombinací, tak by z toho míče zpravidla spadl. Tak. A vpřed za to půjde taky. Výborně, pokud možno, když tak nohy necháme natažené, což je těžší. Toto je taky správná varianta a toto je těžší varianta. No, paráda. Takže Petr nám ukazuje vlastně tu jednu z těch obtížnějších variant, kterou třeba polovina týmu nezvládne ani po 3 týdnech. Jo? Takže potom zůstává té stabilní podložky. Dobrý. Ta výdrž spočívá v tom, že vlastně vaším úkolem je vydržet na míči a startovní pozice taková, abyste měli ty střed ramení a loketní kloubů uprostřed. Jo? A kluci vepředu řeknou po 5 vteřinách pouštím, hned potom i nohy a vaším úkolem je setrvat na míči bez pádu. Jo? Takže první se pouští přední, pak zadní. Ne, teď už. Pouštím. Tak. Pouštím. A teďka měříme čas. Tak, to byly 3 vteřiny asi.